Tak jaký jsou pocity po přestupu do Teplic? Pocity jsou vlastně nádherný, protože jsem se tam strašně těšil. Těšil jsem se na nové výzvy, takže zatím je to všechno super. Už jsi mluvil s trenérem, kam s tebou počítá? Mluvil jsem s trenérem, počítá se mnou, uvidíme tady ten týden, jak to všechno bude, ale věřím, že určitě tu příležitost dostanu. Je to velká změna oproti Českým Budějovicím, protože ty jsi tam vlastně strávil celou kariéru. Je to změna, je to velká změna. Vlastně to je moje první taková jiná štace, takže budou to moje první zkušenosti a jsem natěšený, jak to bude všechno vypadat. Jaká je to změna přejít z jihu Čech na sever Čech? Maximálně větší vzdálenost, ale věřím, že to žádná velká kupa změna nebude. Začneš vlastně hned dvojicí domácích zápasů, tak jak se těšíš na teplický fanoušky? Těším se moc, protože vím, že tady do Teplic chodí dost fanoušků, takže těším se, že nás budou tady podporovat. Chtěl bys jim hned na úvod svého angažmá něco vzkázat? Vzkázat? A nejsou teď takhle hned tvrdý ze začátku, kdyby náhodou se něco nepovedlo asi, ale věřím, že to všechno bude dobrý.